tady bylo paní Tak to je dobře. Tak to šlo dobře. Tak už nebude poslední. Vymašem. A proč to nemůžeš dát? Počíš? To asi bude. To bude dobré, to bude dobré. Na YouTube. Krásné video. Je tam? Je tam? Až já tu jednu. Začíná se zlepšovat. Štěstí začátek. Jo, u mě, to jo. Ne, neházet, já to tak neraz slyším ten zvuk, když to dopadne. Nerozčiluje se. Sakra, já to teď nedám. Já se rozčiluji jedině ze sebe. Sakra. No tak jako... Blbě. Málo. Se stočila.